Jak se z anděla stal čert. Jednoho slunečného dne seděla Anička s čertíkem Čmoudíkem na kameni u potoka na kraji lesa. Voda tiše šuměla, kolem poletovala váška a na leknínu se líně vyhřívala žába. Anička se zadívala do vody a zamyšleně se zeptala. Čmoudíku, jak vlastně čerti vznikly? A proč jsou vůbec na světě? Čmoudík se poškrábal za ouškem, chvíli přemýšlel a pak tiše řekl. Protože lidé musí vědět, že zlo má své následky. Kdysi dávno byl Lucifer, nejjasnější z andělů, ale jeho pýcha ho srazila dolů a tak se z anděla stal čert, aby připomínal, že kdo zapomene na dobro, skončí v temnotě. Anička pohladila Čmoudíka po hlavě. To je smutné, ale i poučné. Čmoudík se pousmál a kývl. Ano. A abys tomu lépe rozuměla, povím ti celý příběh o tom, jak se to vlastně stalo. Kdysi dávno nebyly na světě čerti, ani peklo. Vysoko nad oblaky se rozkládalo krásné království světla. Všude tam zářily hvězdy a zpívali andělé. Jejich křídla byla bílá jako sníh, jejich hlasy čisté jako křišťál. A mezi nimi byl i jeden anděl, který se jmenoval Lucifer. Lucifer byl nejjasnější ze všech. Jeho tvář svítila tak, že když kráčel po nebeských loukách, květiny rozkvétaly ještě zářivěji a když zpíval, celý nebeský sbor se rozezvučel jeho hlasem. Děti na zemi slyšeli někdy v noci zpěv hvězd a ptali se, kdo zpívá tak krásně. A andělé odpovídali, to je Lucifer, nositel světla. Jenže i do toho nejkrásnějšího srdce se může vloudit malá kapka jedu. Jednoho dne se v Luciferově mysli objevila myšlenka. Proč bych měl poslouchat ostatní? Vždyť já svítím nejvíc. Já bych mohl vládnout sám. Andělé se na něj dívali udiveně. Jeden mu řekl, Lucifere, buď pokorný. Krása a síla patří všem, nejen tobě. Lucifer ale zavrtěl hlavou. Ne, já budu vládnout. Jen já. Semínko pýchy se změnilo v plamen a jeho světlo začalo tmavnout. V nebi nastal rozkol. Někteří andělé zůstali věrní, ale jiní se přidali k Luciferovi. Říkali, je nejkrásnější, budeme s ním silnější. Ale dobro se nemůže míchat se zlem. Nebeské nebe se zachvělo, hvězdy potemněly a křídla andělů se rozvířila. Strhla se bouře. Lucifer se vzepřel, roztáhl křídla a jeho hlas zněl jako hrom. Já budu vládnout, já budu nejvyšší. Jenže světlo, které není pokorné, rychle zhasíná. Jeho křídla začala tmavnout, jeho tvář se skřivila a z hlasu se stal hukot a hřmění. A tak byl Lucifer svržen dolů. Padal hluboko, hluboko pod zem. S ním padali i všichni andělé, kteří se k němu přidali. Jejich křídla zčernala. Lesk se změnil v oheň a z krásných postav se stali první čerti. Země se otřásla a otevřely se propasti. Z plamenů vzniklo peklo. Temné místo pod světem plné ohně, kouře a řetězů. Lucifer už nebyl nositelem světla. Teď se stal pánem pekel, vládcem čertů. Lucifer se posadil na ohnivý trůn a řekl, kdo se proviní na zemi, kdo lže, kdo krade, kdo je pyšný a lakomý, toho si peklo vezme a já sám budu soudit, co je spravedlivé. Čerti se rozprchli po světě a sledovali lidi. Když někdo ublížil druhému, donesli zprávu Lucifery. On pak rozhodl. Ten, kdo ubližuje, půjde do pekla. Tam se naučí, že trest má napravovat. A tak vznikl zákon, který platí dodnes. Čerti nechodí jen strašit. Chodí připomínat, že hříchy mají následky.